Dámy a pánové, strašně dlouhou dobu, eh, takže tři týdny, tady nebylo kecací videjko. Tyhle ty kecací videjka poslední dobou děláme jenom na Ligu mistrů, takže dneska to nebude vůbec žádná výjimka. Máme tady finále Ligy mistrů, minule jsme se bavili, nebo tady v tomhle videu ten, kdo vyhraje Ligu mistrů, vyhraje zlatý míč hoší. Jsme se samozřejmě bavili, kdo postoupí, jaký jsou šance různých týmů, teďka už to víme, že to je Dortmund proti Realu Madrid. Samozřejmě ten, kdo není zarytý fanoušek Realu, bude 100% fandit Dortmundu to aby Marko Roy ve vesím posledním zápas za Dortmund, protože samozřejmě oznámil, že končí tak aby vyhrál hoší ten tu vysněnou trofej. A to je ta Liga mistrů, když nevyhrál za celou dobu, uh, za celou dobu Bundesligu, protože on přišel, pan poci, v tom roce, co se Dortmund vyhrál, ale oni to vyhráli jako bináře, on přišel až na podzim. Pokud se nepletu, za takovou historii nemám. Tak a ten zápas je samozřejmě jako zajímavý z mnoha důvodů, to, že jenom Real musel přejít přes Cityčko, kde podle mě byli horší, ale potom proti Bayernu to otočili zase na konci zápasu, což ten příběh jejich útočníka Choselu, já dožu správně, který prostě má 9 gólů, 2 Ačka za celou sezónu. startoval 14x, dořád 33 zápasů, potom ho tam vystřídá. Ancelotti a Boris tam švikne dva kousky, když před těma pár rokama, co byli ve finále, tak tam byl jenom fandit, takže to je úplně neuvěřitelná story. A tohle ti podle mě nabízí jako jenom fotbal, to je fakt jako maze, co se tady děje. Jeho hodnota je 5 mega, samozřejmě zároveň uh, jsme se teďka dozvěděli nedávno, že Mbappé oznámil, že už nepokračuje ve Francii, příští sezónu v Parisu, uh, což asi všichni věděli, dosleduje Fabrica Romana a celkově má Twitter nebo Instagram. Takže ta ten útočník těžko říct, kolik dostane šanci příští sezónu, protože tým s Mbappem bude fakt crazy. To je samozřejmě další zajímavá stránka toho, že Real Madrid může vyhrát svoji další ligu mistrů, což jako by doslova se mohlo jmenovat po nich. A taky je to vlastně poslední sezona v tomto formátu. Při jsou ty skupiny jiný, já tomu ještě ani pořádně nerozumím, protože to je fakt zajímavý. Tak ale Real i bez toho Mbappého to může vyhrát. Měl bych strach, bych se naopakoval, že by to zase vyhráli třeba třikrát za sebou, což se klidně může stát. Samozřejmě ze strany Dortmundu je tam obrovská motivace, protože pokud jsem na Twitteru četl správně, tak když Dortmund je teďka na pátém fleku a vyhraje Ligu mistrů, tak se samozřejmě automaticky kvalifikuje příští rok. To znamená, že do toho příštího formátu už tak či tak měl uh, německá Bundesliga pět slotů, pět míst do příští sezóny. To znamená, že by se to přesunulo na ten Frankfurt, který by byl šestý a hrálo by šest týmu uh, Ligu mistrů z Německa, s tím, že Frankfurt je o 14 bodů jakože dole. Uh, to mi když napsal dokumentu, já jsem to četl na Twitteru, tak jsem to jako zahlídl jedním vokem a nevím, jestli je to úplně true, takže to nechci jako fakt, ale jako zajímavá informace, protože že šestý tým, což je Frankfurt, by hrál sakra Ligu Misu příští sezónu. To je jako fakt jako pro Bundesligu skvělý rok. Teď koukám, že tady Stuttgart, jo, než je Bayern neodehrál kolo, protože Stuttgart na druhém místě. Já jsem si říkal, že by to Bayern úplně že zahodil. No, on furt může, on furt může. No, zajímavá sezóna v Bundeslize. Samozřejmě, se taky jako zajímavé na tom, je, že Dortmund je na pátém fleku a teďka tady hraje v Ligu Mistru, myslím, co Real už teďka zrovna. ten den já to natáčím, tak kančelo už zase dával klasický doutníček a slavili svůj další titul ve lize. Žirona byla krátká, těmto samozřejmě že mě určitě přálo hodně lidí. Barcelona byla krátká a Real Madrid to vystřílel. Ještě zbývají tři zápasy, dokonce jedna jediná porážka za sezónu Realu. Bylo to v Atletico Madrid, pokud se napletu. Tohle je fakt ale jako mazec výkon. Co k tomu vlastně říct? Chud. Co k tomu říct? Je to je to neuvěřitelný. Prohrát jednou za sezónu, když španělská liga furt dokola ukazuje, že je na špici, jako jo, hele, už třeba strašnou dlouhou dobu nevyhrál uh, hráč z anglický Premier League zlatý míč, jo, spíš to blíž ze španělské ligy, Modric, Benzema, samozřejmě Ronaldo, Messi. Je to, je to mazec, no hele, samozřejmě o Premier se mluví jako nejlepší ze světa, ani jeden tým není ve finále, bohužel. Ani v, v, ostatních soutěžích vlastně se těm týmu nezadařilo, Liverpool vypadl, Aston Villa vypadla, No, máme tady samozřejmě ten souboj vo, l, vo ligu mistru, no ten taky. A máme tady souboj o zlatý míč, což je podle mě taky dost mega zajímavý. Že samozřejmě, já jsem se bavil, nebo takhle moje představa byla, že by tam klidně v tom mohl být Harry Kane, což podle mě je furt může. Akorát nevím, jestli je tam fakt jako nějaká šance, když si vezme, že on nevyhrál ani tu Bundesligu, nevyhrál ani, ani pohár a ani ligu mistru a i kdyby Anglie vyhrála euro, tak tady máš anglického Bellinghama, který je právě v Realu Madrid, který je ve finále Ligy mistrů, vyhrál španělskou ligu, má sakra dobré osobní statistiky. Takže Harry Kane je asi někde teďka na tom spodním, na tom, na tom listu těch hráčů, co můžou vyhrát za té někde, bohužel dole. Bellingham je velice vysoko, vysoko je sakra i samozřejmě Vinicius Junior. Pro mě ne tak sympatický hráč, protože to za mě někdo, kdo na hřišti strašně provokuje, což by mě takového vůbec nevadilo. Já mám rád ty ty provokátory, mi to prostě takový ten trošičku jako v MMA styl, že jako trash talk, ale na hřišti, že jsi trošičku jako to hovado. Jenže potom, kámo, na tiskovkách nesmíš furt brečet, jak ti nikdo nemá rád a jak je to samý rasismus. To, to, s tebe potom dělá úplný hovno. To je strašně špatný, ale jako skills z uh, jiného juniora jsou úplně neuvěřitelný. Ale sympatiák to teda vůbec jako musím říct není. No a tam samozřejmě zase bude záležet, co Copa Amerika a celkově, já nevím, komu se to přáli vy, klasicky můžeme rozjet konverzaci buď na Discordu, tedy v popisku, anebo tady v komentech, což je ještě lepší a odpovídám samozřejmě na všechno. Za mě favorit je momentálně Bellingham. Já na tom listu mám samozřejmě i Floriana Virce, kde Bayern Leverkusen stále ještě neprohrál, ale samozřejmě i kdyby vyhráli Evropskou ligu, vyhráli Německou ligu, můžu vyhrát Německý pohár, tak si myslím, že ta liga mistrů bude mnohem výš. Bapeho mám teda úplně na stejném místě jako Harry Kane a. myslím si, že ta pohádka o tom, že Mbappé vyhraje s Parisem ligu mistrů, vyhraje Zlatý míč, vyhraje Euro a přijde do reálu jako držitel zlatého míče, co tu dělal Ronaldo, tak to podle mě nepřipadá vůbec v úvahu. Zároveň tady mám informaci, že Bape další sezónu bude nosit číslo 10, protože Prej Modrič stoprocentně 100% odchází. 100% nevíš nikdy nic, ale jako už jsem to četl asi tak jako z pěti zdrojů a jsou to takové ty zdroje, co ti to vždycky řeknou o tři dny dřív a je to pravda. No, těžko říct. Hrajeme 1. června oši v 9 hodin, sobota, máte nějaký zraněný, možná Čuameny bude zraněný, máme tady, že Irly June 2024, uh, nevím, jestli bude hrát nebo ne, nevím, jestli je to zase nějak velký problém. Historicky to mají tři viny Dortmund, čtyři výhry Real Madrid a tři remízy. Jo, z posledních zápasů tady je 2017, což máš kámo. 7 let dozadu to vyhrál Real ve skupině 3-2 a předtím vyhrál, vyhrál Real 3-1. No a remízy, remízy a Dortmund naposledy vyhrál v roce 2014, to kamo není úplně nejlepší, to jsou už jako hodně dávny. to jsou, abyste věděli o čem mluvím oši, tak je to tady roce 2014, která tady porazil v prvním zápase Dortmund 3 a potom to Dortmund vyhrál 2-0, ale to se bavíme o 8. dubnu 2014, to některým z vás kam bylo 5 třeba, ješiš kriste, to je fakt jako extrém, šance Dortmundu by měly být něco 38,3%, zbytek kde na stranu Realu Madrid, já si myslím, ale fakt jako, že... těžko říct no, jak moc fanoušci ovlivňují. Já si myslím, že tyhle hráči na úrovni se nedokážou nechat ovlivnit prostě ničím. Jaké sociální sítě jako hráče Realu, pro mě vůbec nezajímají, těm je to úplně jedno. Mají věra na U ligu, můžou se soustředit mezi tím, co na Dortmund je. Teďka těžko říct, se na ně větší tlak. Možná jo, možná na ty hráče samotný je větší tlak než na hráče reálu, protože oni přece jenom každý, já nevím, no, jak, se to, jak, by se to podepsalo v hlavě tobě. Bejte reál a bejte trošičku favorit, tak, tak to bojíš se, že to pokazíš, nebo že jsi underdog. Ale je pravda, že Dortmund byl teďka do celou dobu. Možná s tím prostě uměl hrát. Já si nepamatuju, že by v, jako v jakýmkoliv dvoj tady teďka hráli. Jak, ani, proti Parisu podle mě jako moc lidi nefavorizovali. A to urvali sakra čistý konto. Sice dostali kam asi 38 týček, ale zvládli to. A samozřejmě fakt je takové, že veškerý fanoušci fotbalu a budou fandit Dortmundu, fanoušci Reálu zarytí, budou fandit Realu. je úplně jasný. Já to taky jsem osobně přeurál: Dortmundu, protože Reál bude od příští sezon ještě silnější, mezi tím, co Dortmund si myslím, že to je taková jako ojedinělá, jako Kcíčka, no těžko říct, na ve byli prohráli bohužel ve finále ligy mistrů taky s Bayernem, teď by se to jako možná mohlo opakovat, nevím, já budu na straně Dortmundu, protože se bojím, co předvede Real už v dalších sezónách, až tam bude Mbappé, to bude velice nepříjemný. Hendrik, Mbappé, Vini, Rodrigo, Bellingham, no hoši, budou servat vozlatý zlatý balóny, budou servat o každý vítězství, tohle je, tohle je budoucnost fotbalu. Mezi co Dortmund a jejich politika bude taková, že vydělají hodně peněz, už vydělali něco okolo 100 milionů euro, co jsem četl, což je masakr. A můžou vydělat ještě teďka ve finále. Buď vyhrajou a vyhrajou prachy, anebo vyhrajou a vyhrají Real a vyhrajou, dostanou prachy od Realu za Bellingham a bonusy. Tak či tak mi dejte do komentu vědět, hoši, co si o tom myslíte vy. Já Favorizu Real, ale srdíčko bude v Dortmundu. U mě to takový 65 na 35 pro Real Madrid, ale jinak je 38% šance pro Dortmund. Takže vidíš to, jim dávám ještě menší šance. Vy mi dokumentujete, vy, komu to fandíte vy. Já už jsem na to dělal jakože short na YouTube, uh, Real na Instagram a dával jsem to na TikTok. Už nějaká konverzace byla, ale zajímáme to tady v komentech. Vidíme se u dalšího kecacího videa. Pokud to bavilo, švihni lajčí, sociální sítě jsou v popisku. Vidíme se příště. Příště už zase herní video. Klasicky a na Ligu mistrů ještě nějaký kontent samozřejmě vymyslíme. Mějte se krásně, užívejte den a čus prr. Człowieku porywam twoich ludzi na melasz, bo tutaj jeden, drugi, trzeci, co umiera po belach Zlewej suka, daj dupy, sprawiaj, rzyka kolega, tempo, je story, że